Takže ahoj lidi, já jsem Andy a vítám vás u dalšího videa, který je tady s mým Bráškou. Pavlem Sizou. Už zase. A tady ta challenge bude teda odezírání zrtu a můžeme se vrhnout na to. Jsem si tady počula, máme telefon, protože já nemám žádné písničky. No mám, ale takový divný. Já to dám na plný pecky. No. Neprosknou mi bubinky. Nevím, jestli ti prasknou bubinky. A jestli jo, tak tamhle nahoře máš nový. Jo, vlastně. Můžu? Jo. To ono. Hraje ti tam písnička? No to počkej, ukáž. To už má ruce. Já ti to prosím kostím. Počkej. Dobrý? Slyšíš mě? Jo, slyším. Tak to musím dát na to. Ne, neslyš. Tady. Tak můžeme začít. Mám ráda palačinky. Co je? Mám ráda palačinky. Já ti neslyším. No to musíš právě odezírat zrtů. No? Mám ráda palačinky. Já tě neslyším. To mě nemáš slyšet. Mám ráda palačinky. Neslyším. Pavlíčku, No. já řeknu větu a ty podle mých rtů musíš pohádnout, co říkám. Chápeš? A co jsi říkala? Mám ráda palačinky. Aha. Tak teď já, jo? A ty si vymysli zatím nějakou větu. Máš ji? Jasně. Mám rád Hogiho. Jo, ne. Hrajou se se psama. Cože? Nousej mama. Mám ráda křečky. Kolik hodin máš? Co to bylo za větu? Hrajou se se psama. Aha, no, tak teď ty. Můžu? Jo. Hraju na počítači. Hraju na počítači. Co? Hraju na počítači. Ráda se koukáš na Hogiho? Hraju na počítači. Co? Hraju. Co? Když to musíš na plný koule, Hraju na počítači. Tohle by bylo z tohohle videa všechno, protože můj foťák toho moc nenatočí a zatím čau.